Kromě změny maďarského motivu z tradiční červené na modrou a tyrkysovou, pro toto perníkové vajíčko je charakteristické malé prázdné srdíčko. Pokud chcete dosáhnout symetrického srdíčka, můžete si pomoci malým vykrajovátkem, které do perníčku obkreslíte ostrou špejlí. Obrys poté stačí obtáhnout polevou a pokračovat ozdobením vajíčka 2 řadami linek. Tyto okrajové linky jsou ukončené krajkovými obloučky, které jsou natažené přes 2 menší očka. Než se následně pustíte do dalšího kroku, nechte základní kontury alespoň hodinu zaschnout. Poté si připravte polevu 3. konzistence, tedy polevu lehce zředěnou, a pokud si nejste jistí konzistencí u vyplňování ploch 3D motivů, jako jsou právě perníkové kraslice, raději zvolte polevu o trochu hustší, aby vám z perníčku nestékala. V případě tohoto vzoru situaci trochu komplikuje zmiňované malé srdíčko, kvůli kterému není možné celou plochu vyplnit pomocí čajové lžičky. V užších místech si tedy budete muset pomoci špejlí či zdobičkou. Pokud po chvilce uvidíte, že vám poleva místy začala trochu přetékat, odstraňte nadbytečné množství polevy pomocí špejle a vajíčkem lehce klepněte, aby se místo zahladilo. Půlky kraslic nechte trochu zaschnout a můžete rovnou vyplnit i krajkové obloučky pomocí tekuté polevy a štětečku. Snažte se ale nenanášet příliš velké množství, jinak vám tekutá poleva z kontur vyteče, jelikož vajíčko je vypouklé. Jelikož barvy, které jsou použité na hlavním motivu, jsou poměrně syté, nechte bílé plochy schnout minimálně 6 hodin, ideálně přes noc. Mohly by se totiž od barevného zdobení obarvit. Hlavní motiv tvoří 3 růžičky, 2 tyrkysové a 1 modrá, přičemž okvětní plátky jsou vždy nazdobené jedním tahem. Širší části okvětního plátku tedy docílíte větším tlakem na zdobící sáček. Volné prostory mezi růžičkami vyplňte světle modrými poměnkami a následně tmavě zelenou polevou přidejte stonky a světle zelenou lístečky. Lístečky se zdobí vždy od širší části ke špičce. Na závěr můžete modrozelený motiv oživit pár tečkami červené polevy a tímto způsobem nazdobte obě půlky kraslic a nechte je pořádně zaschnout, abyste si při slepování půlek dohromady motiv neponičili. Na slepování si do zdobícího sáčku dejte polevu v konzistenci na velké plochy, jelikož jde lépe vytlačit ve větší množství. V případě, že máte pocit, že spoje kraslic jsou příliš znatelné, můžete je přelepit ještě barevnou stužkou.